tohle auto, jestli nesložím, tak nevypínám stream. OK, tak jdem na to. Dobře. Jsem měl mít tady zkaz, jo. Tady zkaz od rodičů. Tu na dovolený, mám opravit staré auto mého otce. Nechlastej alkohol, nechaj mi tady na lince basu piv, dobrý, no. Vezmu tu basu piv, naloží mi na tlek, ten zapřáhnu na traktor, dám tam aj dva kanistry na palivo a pojedu pro kola slash do vesnice, takže pojedu takhle, tady to vezmu s kratkou, vlopé ten automechanik, tady vlevo jsou kola, vlastně kdybych jel podél těch kol dál vlevo, tak ani nemusím jít na hlavní cestu a rovnou dojedu do města, nemusím nic řešit a možná to bude i rychlejší. Právě ta cesta je trošičku na hovno. Jestli budu mít docela fajnový čas, tak bych chtěl být u toho baráku v noci nějak, což je ideální, protože tam na půdě jsou včely a včely jsou docela na hovno. A ty můžu umřít. Jo, tady má strejda dáreček. 683 korun, jo. OK, beru si basu piv. OK, aspoň vím, že nemusím handlovat s tou hydraulikou. Vidím, že stačí vzít basu pifa a nadzvednout to tím. Baterku si beru, co si ještě beru? Ještě bych si dělal vzít tu helmu, kdyby náhodou tam byly ty vosy. On je tady způsob, jak umřít, je, že když prostě jedeš na motorce bez helmy, tak je malá šance, že ti vlítne vosa do oka a píchne tě do ní a chcípneš. Akorát nevím, jestli to funguje na ty na půdě. Nový rims nechci, ty mám zadarmo na půdě. Já chci hlavně tohle. Tak, Hilsi Sarja. Nebylo potřeba ještě kladivo. Jo, kladivo, perlík ještě na to, jak se dostal tu půdu. Pravda, pravda, děkuju, čete. Aha, tahle sedačka to je, no jo. Můžu na ní spát? Aha. Super, můžu na ní spát, tak to je super. To je pohoda, dobrý. Tak máme pití, spaní, kcaním věřečím po cestě a ještě nějaký žrádlo by to chtělo. Že na pizza bude stačit. Celou dobu tady jedou koleje. Úplná zkratka kokot, proč tě nikdy nenapadlo po těch kolejích jet? Už ani nevím, co nám... Aha, prostě na první křižovatce, co se nám vlovilo, tak to je easy. A teď jdu dělat, co mi jde nejlíp. Všichni být u cesty za chvilku. A few moments later. OK, měl bych být teďka u automechanika. To bylo docela rychlý, čověče. OK, a tady si dáme vlevo. Vlevo přes most a tam budou moje kola. Jde se krást, jde se krást. Wow, wow, wow. OK, kladivo zpátky. Tak. Pozor na vosy, jo, jo. Pravda, nevím, jestli to pomůže, ale pro jistotu si vezmu helmu. Počkej, tam je fakt... To je hnízdo, tamhle to, ne, to je matračka nějaká. Já žádný vosy nevidím. A do píči, oni tu fakt jsou. Já se fakt bojím tyhle s tou perma smrtí. Jsou na jednom z těch sloupků. Aha, už to vidím, ten úl. Do píči. To by možná, what the fuck? Ten vlek je nestabilní, silně nestabilní. Je tady, jsem to měl nechat na dvojku, ale... Do prdele. A z mého pytle si udělej prostěradlo. Prostřel mi žalud kancelářským koníkem a hned na toho nech projet laminovačkou. Vytrhej mi pohlavní a prdelní chlupy a udělej z nich autoportrét nad postel. A tady je městečko! Dobrý. Počkej, nejdřív bych měl, nebych to, no. Zaparkujem to tady a ten nákup tam můžu naházet. Prosím, já tě otevří, no furt. Já tady nechci spát na sedačce posraný.
Tady bych si rád objednal. Jak se to dělá? Jak se to dělá? No. OK. Vlastáte? Hello. Hele, tady si můžu objednat párek s těma zánolkama, dobrý bych přežil. Cigaretky. Jo, mi cigaretky. Cigaretky a panák vodky, prosím. Máš pěkný velistřih, kotě. Možná když vypiju ten panák vodky, tak bych si dal říct. Nebuď hulva, tak kupím rundu, to můžu. Děláš si prdel ze mě? Přiberu osobně, vole. O, počkej, tady to tlačítko. Nebo čekej, mi to jedno. Aha. Dobře, no. Hele, vyhrál jsem. O, vyvon! Hovno! Kolik jsem vyhrál? Počkej, další výhra, měl jsem tam coinu, nebo ne? No, to musíte jít vlevo do prdele. To pochcaný pravidla tohleto. Jste kreténi. Vraťte mi můj postel, smrdí. Fajn, už nebudu zlobit, budu spát na zemi. Co to znamená? To mám držet, nebo? Aha, to musím držet. The next day. A do piče, já mám kocovinu, vážně. Nikdo to neviděl, že jo? Si budu muset platit pokutu 2000, ty vole, tak to rovnou můžu začít od znova. Při nákupu to zaplatím. Neviděl mě nikdo, já jsem to nebyl. Nemá důkazy. Prosím, otevři už, já chci odsaď pryč. No hurá. Kahno, je to milka, ta ženuleky. Kiliu, cukr, kvasnice, láve z džusu a po prodání se dají najít na skládce, jo. Ty kokote! Škurvený požralej dementní bratranec, to píči! Kurva! Do prdele, já se nedal parkovačku! Stůj! Kurva drát! Do píči! Spíčenej! Bratranec! Musím znova! Kurva píča! Je docela na hovno, že za hodinu 40 minut nemám progres žádnej. Naučil jsem se dvě docela dost cenné lekce. Nespat v hospodě na autosedačce. A můj bratranec je píčus. Tady mě zajebal předtím, ne? Ne! To je skurvý syn! Asi to nebudu moc hrotit. Ne, do píče, ne! Pane bože, proč? Ta hra je úplně vylízaná! Zastav! Kurva, myslím, že tu ručku nemusím! Ty seš dead busák, ty už nemáš vůbec žádný pasažéry. Divný, že mu vadí, když kouřím, když nadávám, když ukazuju, vole, fakáče, ale když mu pochčí celý autobus, vole, od volantu až k pedálům, tak to nic. Jsi taky kotýř. Jak si? Už tam je? Už tam je? Čau kámo, nazdar. Odemči to, vole. Já vím, že už tam seš. Otevři to. Slyšíš mě? Otevři to, vole. Na co tam stojíš? Už bys mohl pracovat. Jsi se tady trpneš na koulích. Ok, takže všechny pici, všechny párky. Počkej, co potřebuji na tu pálenku? Tyhle koncentráty vezmu všechny, protože potřebuju ty flašky. Jednu basu piv, čarkouli na grill. Cukr šestkrát, to vím. Dvakrát kvasnice. Jedno kafe pro babičku. Jedno mléko pro babičku, tak jejka baterku, filtr, svíčky, kolikrát svíčky, oni jsou 4 v tom balení, ne? Jo. Tak palivo, olej motorovej, brzdová kapalina, pásek do alternátoru,
Hladící kapalina, repelent na komáry, ano, ano, ano. Jo, ještě cigárka, samozřejmě. Tyhle cigárka v hospodě stojí víc a jeden tiket do loterie, anebo já tomu nerozumím. Vatáci, co nadělám, no? Takových pár kousků, takže to nenarvu do toho traktoru, ty vole. Tak, progres, čete, máme nakoupí, no teď jenom dojet zpátky. OK. NE! Ty vole, takovej žebejt z kurvy syn jeden! OK, jdem se podívat k mechanikovi. Nazdár! 2490 za blok, když ten actually nemusíš měnit. Tak si vezmeme ten rocker shaft a alternátor, no. Aby se to rozjelo. Hele. Co pak to tady je? Rocker cover. TT. Wow, lepší volant! Počkej, to si děláš prdel, ne? Aha, tyhle kola nemůžu šlohnout. Neřekni, čemu když umřeš, tak umřeš a save se smaže automaticky. Jenže mně se nestává, že umírám, víš? Já jsem zatím neumřel za dnešek, mně se stalo to, že se mi otočil traktor na střechu a pak se mi stalo to, že jsem umělem rozbil okno. Nebo já jsem ho nerozbil, ty vole, ta hra si usmyslá, že když si vezmu sedačku do ruky uvnitř do spody, tak se rozbije okno. Take me home to the place.